Takže dneska na nás vyšel divácký úkol, shodou okolností od mého kamaráda, že si máme zaposilovat. Takže jak můžete vidět, za mnou kluci už připravují posilku. Budeme se to snažit to podat samozřejmě odlehčeně, ale taky si rádi zamakáme. Chceme znázornit váhu naší zátěže na bench. Ahoj, tak dostali jsme úkol, abychom si trochu zacvičili, aby z nás nebyly šunky takový. Takže jsme si postavili takovou trosečnickou posilovnu. Máme tady úplně všechno, máme tady benche, pořádný činky, tamhle pneumatiku. A vidíte, Tomáš je silný, drží to jenom jednou rukou. Pak se tady můžeme pohazovat taky. Budeme se tady pohazovat klidně nějakýma kamenama, úplně všechno. Vystačíme si, myslím si, že to bude moc velká paráda. Počkej. Já mám ale levou slabší a tam mám 100 kg. Jedna, to si vyvážíš. To je oboje 100 kilový. Dobra, mám umřít? Tak, opatrně. Naložte mi tam, kluci, naložte. Pojď. Tak. A opatrně, jo. Pojď. Ne, nebo čunka. Pablo, zabej. To je ono, Pojď. Jedej to. Ujde, Bono. Jedej to, pojď. Dobrý podělala, bez přesádky, jedem na pneumatiku. Pojď už si ber. Mazej. Uj. Pápočka, jeden. Jsi zvodlej, chlape. Co ten čuter? A jedna. A dva. A tři. A čtyři. A pět. A šest. Vidíte po tréninku tady, mi to tady naběhlo, takže Liboví tady taky takový bicáčky trošku, takže já si myslím, že naše posilovna udělala svý. Tak určitě. Si postavili takovou trsečínskou posilovnu, máme tady úplně všechno, máme tady benče, pořádný. Zahodil, yes. Každý správný kulturista tak potřebuje pořádnou výživu. To výha. Ty vole, chce ano. Pro silný. Můžeme pokračovat. Tak jak můžete vidět, u nás posilovna krásně funguje a pokud byste se sem chtěli přijít zacvičit, tak určitě není problém. Vstupné je cokoliv jídlo. Neboj se toho, pojď. Řádně jdem.